Já to mám najít asi. No, tadyhle. Vždycky dostanu Schindlerův seznam a přivez, najdi. Je, vy už jste tady. No, já si tady jenom něco zařídím a oni mě totiž doma vyslali na nákup, jo, paň máma. Ona má zrovna banánovou masku, tak nemůže. Ale ono je to lepší i z ekonomických a úsporných opatření, když vyrazím já. Protože v momentě, kdy ta moje vyrazí na nákup, tak se z ní stává mistr kompromisu. Ona třeba řekne, miláčku, oni mají tyhle štědla, víš, na tu přírodní podlahu dřevěnou, víš, taková ta polomatná s těma proužkama takhle. Tak já nevím, mám koupit radši dvě? No, tak dlouho si neví rady, až nakonec koupí tři. Tak se koukejte, začínáme. Dobrý den, paní Pokorná. Dobrý den. Tak ukažte, co pak to máme. Ale jenom pro vás k vatu. K čemu to potřebujete, jestli se teda můžu zeptat? Ale včera jsem si poslal ženu pro cigára. A přinesla mi tabák a papírky. Tak ať si taky žmou. Tak teda 45 korunek, ano? Jo. Tady je 50. Dobře, děkuju. Díky, to je v pořádku. Naschle. Naschledanou. Dobrý den, máte šprcky? No ale pane, to tady nemůžete takhle na nás říkat. A jak to mám říkat, když chci šprcky? Dobře, tak já vám, pane, to mýdlo donesu, ano? Jaký mýdlo? Já jsem si přišel pro šprcky. Já vím, já to říkám jenom tak na voko. Na jaký voko? Já to chci na ptáka.